Ahojte, sme tu zase s druhou časťou Zaklínača, ktorého sme opustili K.R. Morhen po tom, čo pochovali Lea, ktorý padol pri obrane pevnosti. A vydali sa všetci Zaklínači každý svojou cestou. Samozrejme, my sledujeme len jednu z týchto ciest, cestu Geralta do Viziny, kde za ním má prísť aj Triss, s ktorou evidentne teda niečo spolu majú. Zatiaľ sme sa dostali na nejaký, čo ja viem, tretí alebo štvrtý level, čiže schopnosti zaklínačské sa Geraltovi už do istej miery vrátili, ale určite nie na takom leveli ako kedysi. A po príchode do Vizimy teda nastane časť hry, kde už nebude taký railroad, iba práve ako doteraz, že sme vlastne museli plniť iba určité úlohy v istom slede. Prakticky žiadna variabilita tam nebola, iba sme si vlastne mohli niečo nevšimnúť. V tej minulej časti vlastne bola určitá vec, kde som vám ukázal, čo som si už nevšimol, že tesne pred pohrebom Leovým, keď Geralt ešte komunikoval s tými svojimi dvomi kolegami na poschodí, tak to väčšina hráčov asi na prvýkrát nenájde. Čo sa týka toho ďalšieho pokračovania vo Vizime, tak tam je trochu problém. A rada do začiatku, že quest, ktorý dostanete od farára, v žiadnom prípade nechoďte jeho plnenie nahlásiť, prvnež s celou tou srandou neskončíte. Pretože vlastne skončenie questu pre farára znamená, že idete do finále tej prvej kapitoly. Tak. A sme tu. Škoda, že toho koníka v tejto hre nemá. Že in media stres. Už to není daleko, za chvíli tam budem. Je mi zima. Seženem ti teplé mléko s medem. Co ty na to? Ano, díky, Karolíno. Co to je za psi? Jací psi? Tak psi. Alvin, dělej, co ti povím. Je to důležité. Utíkej do krčmy, jak nejrychleji můžeš. A neotáčej se. Rozumíš? Vypadá jízle. Běž! Yes. Čertu, zavři bránu, rychle! Bestie útočí, poplach! Thank you.
Geralte, tebe snad posílá sama Melitele. Před branou je nějaká ženská a co nevidět jí rozsápou psy. Pomož jí. Pomoc? Ne! Opovaž se otevřít bránu, potvora by se dostala dovnitř. Pravda, ti psi jsou dost nebezpeční. Nejsem zdejší, ale co jste to za lidi, vy netvoři? Uhněte, zachráním ji sám. Stůj, sám to nezvládneš. Mor na tebe, všichni tady chcípnem. No, predposratí domorodci. Tak. V nejakom nedefinovanom stave ma to nechalo. A na chlapcov treba ísť samozrejme. Masovým útokom. Co to bylo? Asi magie. To je bestie! Geralte! Blíží se věk meče a setyry, věk vlčí. Nadchází čas bílé zimy a bílého světla. Čas šílenství a nenávisti. Ted Dare, čas konce. Svět zhyne v mrazu a neobrodí se, než s příchodem nového slunce. Znovu zrodí se starší krev, hen i kher, ze zasetého zrna. Ze zrna jež nevzejde, nýbrž vyšlehne plamenem. Stará Elfí, předpověď Itliny. Doufám, že se mu nic nestalo. Vypadá to, že nás zachránil před bestií. Dobře, myslím, že je Alvinovi lépe. Najdu někoho, kdo se o něj postará. Neměl by zůstávat sám. Mezitím zůstaneme v hostinci. Potkal jsem na cestě nějaké divoké psy. Jiné, než jsou tihle. A to nemyslím jenom zelenou srst. Víš o nich něco? V poslední době vesnici terorizují. Zabíjí lidi jednoho po druhém. Smečku vede velký ohař. Místní mu říkají bestie. Určitě se najde někdo, kdo za zabití bestie zaplatí. Čekala jsem, že si to budeš chtít vzít na starost. Taková je přece práce zaklínačů, ne? Ale dost o potvorách. Co tě sem přivádí? Hledám muže, kteří nosí brož ve tvaru salamandra. Neviděla jsi v okolí někoho takového? Ne tak nahlas. Někdo takový tu byl, ale vidlákům naskakuje při zmínce o něm vyrážka. Možná ti něco řekne velebný. Na bestii se radši taky zeptej jeho. Zeptám. Chtěl ses mě na něco zeptat? No, určitě. Odkud se poznáme? Odkud mě znáš? To jsem já, Šani. Copak mě nepoznáváš? Co se s tebou stalo, chlape? Slyšela jsem, že jsi zahynul při pogromu v Rivii. Bohužel jsem ztratil paměť. Nevím nic s výjimkou toho, co se stalo za posledních pár týdnů. Obávám se, že s tím ti nepomůžu. U nás na severu je neurologie teprve v plenkách, ale paměť se často pomalu vrací sama. Není to tak zlé, už začínám zvykat. Nerada to říkám, ale v tomhle jsou čarodějové lepší než my. Možná by ti někdo z nich mohl pomoci. Fajn. Co tě sem přivádí? Jsem na cestě do Vizimy. Budou bojovat s Katrionským morem v Lebedově špitálu. Kdy vyrazíš na cestu? Pomůžu obětem útoku. Nemůžu je tu jen tak nechat. Bude to chvíli trvat, ale bez pomoci polovina z nich zemře. Co teď bude s Alvinem? Nevím. Možná ho u sebe nechá někdo z vesnice. Určitě se někdo najde. Chtěl ses mě na něco zeptat? Poprvé po dlouhé době jsem narazil na stopu salamandry. Je to pro mě důležité. Víš o nich něco? Je to nějaká banda. Místní z nich mají strašnou hrůzu. Včera přivedli chlapce, kterého ty bestie zbičovali lamií. Lamií? Mejhnským bičem. Má na sobě malé háčky. Lamie jsou ve většině civilizovaných zemí zakázané. Chlapec byl v delíriu. Mumlal něco o výkupném. Chtěl za velebným. Ale v noci bohužel zemřel. Díky, Šani. Možná se zdržím déle, než jsem plánoval. Můžu vědět, proč ti tak záleží na salamandře? Zabili někoho, koho jsem měl rád. A okradli mě. V tom případě bych nechtěla být na jejich místě. S Bohem.
Fajn. Takže v podstate máme nejaké nové úlohy. Prakticky musím ísť za tým miestnym farárom. No ale zatiaľ by som mohol vyskúšať, že o čom to tu je. Je včasná noc, by som povedal, že celkom... celkom dosť času. A myslím, že by nebolo taký celkom blbý nápad sa ísť trošku rozhľadnúť po okolí. Nechýba mi veľa do postupu. Nejakých 700 bodov. Aha. Takže touto bránou som prišiel. A zjavne by som mohol... Armáde je ťažká služba. Mám žízeň ako hro. Mieli bychom radšej dávať pozor. Miel bych si pozvíš. Mám žízeň ako hro. Mohol ísť pozrieť von. Aha, ohník. Čo tu robí ohník? To je pri ohníku. Aj, aj. No, na barke stíku je najlepší rýchly štýl. Ideálne bude trošku sa poobzerať po okolí. Lastovičník. Aj nejaké lektuary by sme mohli namiešať samozrejme. Keďže túto časť hry som už absolvoval, tak k nej môžem povedať toľko, že... To je to. Tam je nejaký pán, ja už viem, už si spomínam. Túto časť hry som už absolvoval, takže trošku viem, ako to tu behá. Vítej, zaklínači. Sem místní lovec. Buď zdrav. Divíš se, odkud tě znám? Ne? No to nevadí. Co potřebuješ? Hledám nějakou práci pro zaklínače. No když už jsi tady. Povídá se, že na břehu jezera řádí nějaká příšera a požírá sedláky, kteří se vracejí pozdě domů. Možná se v kryptě usídlil ghoul. Nejdřív mi řekni, kolik za to dostanu. Vy, zaklínači, neděláte nic zadarmo, co? Zap tu potvoru, dones mi důkaz a já tě štědře odměním. Dobré. Můžeš mi trochu popsat tu obludu od jezera? Vím jen to, že loví v noci u jezera a zabíjí lidi. Jak ta příšera z krypty vypadá? Řekl bych, že to bude obyčejný ghoul, ale kdo ví. Podívej se sám. Prozradíš mi, kolik ti platí za utopence? Ne, je to mé obchodní tajemství. Dej pokoj, děláme přece stejnou práci. No, zdá se. Tak kolik tedy? To je různé.
ale průměrně tak 80 orénů. Já to věděl. Hned jsem tušil, že s těmi cenami není něco v pořádku. Klid, zaklínači. Takový pokrok. Jen zastaralí zaklínači ještě pracují za almužnu. A ještě mi nadávají do mutantů. Jaká práce, taková mzda. Co s tím chtěl říct? Ale nic. Zvolám. No dobré. Ono je celkom dobre možné, že ešte nejakých pár potvor zložím. Rád by som olevelil, kým pôjdem ďalej. Aha, tu je už dedina. Úpec. Prokletí elfové. Veverky zase útočí na karavany. To sa mu nepáči na elfoch. Aj, aj. To sa docela oplatilo. Mám taký pocit, že sa docela blížim k niečomu podobnému na ghoul. Sa oplatilo. Poda, že po gulovi nič nezostalo. Prehľadať dedinu bude asi lepšie zavidná. Ešte nejakých 200, keby som dostal. Celkom by sa oplatilo. Myslím, že možno sa mi to aj podarí ešte nagrindiť. V tejto oblasti to bolo také, že vlastne cez deň je tam úplne v pohode, ale v noci sa tam vyskytujú tie potvory. Čie? A prečo? Však som tu nikoho nezabil. Zaujímavé. Zaujímavé. No ale v každom prípade veci sa majú tak, že ono sa oplatí tieto potvorky na nízkych úrovniach vybúšiť, kým nemáte vysoký level. Čiže nie je to náhoda, že som sa išiel takto prejsť pred tým, ako ponaberám ďalšie podhradie. No dobre, môžeme ísť domov. Ja domov, no do krčmy.
tie vtáčiky, čo sa rozletia, keď do nich vletím, to je pekné. No, v každom prípade je to také pomerne zaujímavé. Aha, aj tu niekto žije podľa toho, že sa tam svieti. Aj keď neviem, či svietenie má niečo s tým, že je dom obývaný, to som neskúmal, pravdu povediac. Ale tento je obývaný mimochodom, však uvidíte, chatrč vedmy. Alebo čarodejnice, alebo ako to nazvať. Nemocný. Bolí mne břicho. Tá prokladá čarodejnice. Dobre. Ja by som sa na čarodejnicu v podstate už vykašľal. Len teda ešte chcem toto, presne. Vody nahnané. No, bodíky sme si nejako našolíchali a teraz v podstate sa vrátime do krčmy vyzvedať, čo ďalej. Čože, ešte? Tak, dobre, fajn. No, poďme sa vrátiť do tej krčmy, keď už sme si trošku nadbehli, čo sa levelu týka. Títo vraj besní psi vôbec nie sú besní. Naopak sú pomerne kamarádsky, na rozdiel od týchto. Mám žízenie horo. No, super. Nieska, tam budú určite nejaké joby. Možná by sa tu našla práce pro zaklínať. To je ale slejvák. Tak. No a poďme dovnútra, nech nemokneme. Krčmár Olaf.
Co chceš? Pivo. Takový, jako seš ty, tady mi neradí. Chtěl jsem pivo. Už došlo. Dobře, podívám se, jestli ještě něco není. Děkuji ti. Pij rychle, zavíráme. Ještě jednou a naštvu se, krčmáři. A to asi taky nechceš, kamarádsky. Že? Ne. Dobře. Postarám se o své a už mě víc neuvidíte. Co chceš? Proč tak ponuře? Co to? Známe se snad nebo co? S cizíma se nebavím. A za pět orenů? Za pět orenů znám i krále Foltesta. Nož, asi mi jiné nezostává. Nejhorší ze všeho je mor. Tolik lidí pohřelo a dlouho umírali v bolestech. Přes 3 měsíce bylo slyšet nářek. Nebýt velebného pána, všichni bychom se zbláznili. Není se co divit, že na cizí křivým okem koukáme. Nevíte, jaké to je, když rodina a všichni okolo na mor umírají. Velebný pán nás zachránil. Celý den jídla ani vody se nedotknul, k věčnému ohni se modlil a byl vyslyšen. Naložil nám pokání, abychom se hříchu zbavili a víru posílili. Nejdříve jsme od hříchu a nečistot vlastní domy očistili. Pak k nám promluvil Řka. Dobře jste učinili, že jste své domovy od hříchu očistili. Vím, že to nebylo lehké, vím, že to byli vaši příbuzní. Ale věčný oheň na nás seslal zkázu jako trest za hříchy. Vy jste čistí, vy budete žít. A my uvěřili. Potom jsme na dvůr vyšli. Mráz byl nemilosrdný a my na kolinách kolem vesnice prošli jako pokání. Při 5 kapličkách modlili jsme se. A dalšího dne ve vsi bylo ticho, tichoučko, jako by všichni spali. A od té doby bylo méně nemocných, jen několik rodin pomřelo. Díky za poučnou historku. S Bohem. No. Co chceš? Hledám někoho, kdo tady bydlal. Podívej se mezi stoly, ale v noci chodí hosté do svých pokojů. V tom případě musíš přijít ráno, jestli si s nimi chceš promluvit. Rozhlédnu se kolem. Co chceš? Jsem zaklínač. Fuj, fuj, u věčného ohně. Našla by se pro mě práce? U mě ne. Zeptej se velebného pána. Dobrá. Promluvím si s ním. Co chceš? No, toto je možnost uložit si věci v krčme. Zatiaľ ju nepotrebujeme, ale proste funguje. Co chceš? No a keďže potrebujeme meditovať, aj toto by sa dalo. Pro tebe 5 orénů. Tak zatiaľ nie. No, potom tu máme týchto boxerov, tak si môžeme ísť hneď zarobiť, lebo ako ste si iste všimli, tak peniažkov nemáme veľmi veľa. Rozdáme si to? Máš nejaký prachy? Tak na dvojnásobok je to zdravé vytiahnuť. Každá sranda něco stojí, jak se říká. Uvidíme. Žádná výzva? Bojuješ jak ženská. No, tomu nebolo treba veľa. Tak sme si trošku zarobili. Zase som prohrál. To som si mohl myslet. Tady máš prachy. Dobre. Tak niekto ďalší. Chceš nakládačku, cizinče? Bez problémov. Zabasíme tady o peníze. No, poď.
Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Uvidíme. Poduješ jak dětská. Komu bych tady tak mohl dát potlak? Dobre, zarobili sme si. Vyhrál jsi, přivandrovalče. Seber prachy a nech mě být. Chceš nakládačku, cizinče? Zápasíme tady o peníze. Jasně. Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Uvidíme. Bojuješ jak ženská. No a je to tu. Chudáčisko. Svědí mě pěstí. Vyhrál jsi, přivandrovalče. Seber prachy a nech mě být. Čaute. Ňo. Čiže títo sú už dobití, čo tento? Aha, ten nejde. No tu majú toho šéfa. Co to bylo? Tak ten myslím, že není ešte vhodný. Ešte by som mohol prehovoriť s kolegyňou, aj keď asi. Chtěl ses mne na něco zeptat? Takže asi nič. A čo tuto mladý? Ty jsi mě zachránil, viď? Trošku. No, pomáhal jsem při tom. Zajímalo by mě, co teď se mnou bude. Čekáš, až přijdou tví příbuzní? Ne, moje rodina už nežije. To je mi líto, hochu. Sotva jsem je znal. Tak, tak. Chtělo by to trochu. Kdysi jsem ve vizimě čistil kanály. Strážce Mikul vykupuje zvířecí trofeje. Kdysi jsem ve vizimě čistil kanály. Strážce Mikul vykupuje zvířecí trofeje. To nič. Aha, no to hik. S tím se možno bude dať. Co chceš? To všechny cizince vítáte takhle příjemně. Všecko je stejná pakáž. Byste je nás dostane všecky. Rád jsem si s tebou pohovořil. To musíme oslavit. Nuž. Tak pojďme oslavovat. Slabé, slabé, slabé. Tak poďme na to odporné pivo. Začínáme toho mít dosť. Hej, ešte?
Dej si se mnou, Loka. No jasně. Začínáme toho mít dost. Samozřejmě, no, už se to rozostrilo. Dej si se mnou, Loka. Lepší chlas, treba samozřejmě šetřit. No a už jsme tam, kde jsme nechceli být. Začínáme toho mít dost. Dej si se mnou, Loka. Pohodě. Ó, tak toto už je jiná gorila. Začínáme toho mít dost. No. Už je evidentně spitý. Dej si se mnou, Loka. Ještě furt? Ale tvrdou palici. A to za vítězství nic nedostanu. A ještě aj tvrdou pečeň. Já jsem byl s jedním kupcem. Nic nevydržel a nechal tu knížku. Tak si ji vem. Díky. No a ta kniha je celkom zaujímavá. Ona je totiž docela drahá. Takže... To je ona. Čítal. Takže poďme aj túto prečítať. Čiže v podstate o mŕtvolákoch kadejakých. Výborne. To sa zíde, lebo s gulmi budeme mať niečo dočinenia zjavne. Samé dobré veci. No a potom tu máme ešte čo? Potom tu máme zmluvu na Bargestov. Abigail, to je tá čarodejka, tuším. Potom tu máme utopencov. Aha. Čiže to mám farárovi doniesť. Gúli. Kalkštín. Alchymista. To je toto. Aha. Receptíky. Výborne. Čiže prečítané. Prečítané knihy sa v pohode dajú predať, pretože sa zapíšu do denníka. A ešte tu niečo je. Tak. A sme kompletní. Čiže aj toto môžeme prečítať. Toto nejde. Nejde. Dobre, a už nemáme žiadnu knihu. No čo už. Takže môžeme sa ísť vyspať. Olaf, kde si? Olaf. Dáme. Kokos, v tejto opici sa mi nechce ísť vonku k táboráku. Máš pokoj. Pro tebe 5 orénů. No. Takže máme 2 levely navyše a teraz je ako celkom zaujímavé porozmýšľať, že čo ďalej. Určite by sa nám hodili možno aj nejaké tie pestiarské, ale keďže sa asi ideme byť,
tak by sme mali skôr tým smerom sa pozerať. Čiže určite útok, moment, nejaké také, že aby to niečo aj pridalo. To sú regenerácie a odolnosti. Moment, ako to? Niekde bola taká regenerácia, že životy. Aha, to už mám tu, dobre, tak to nič. Tak útok, únik určite sa hodí. Asi sa budeme musieť aj byť trošku. Tak. A zvýšiť zranenie určite proti usom, ale aj proti skupinám. Tak je otázne, že čo najprv, ale ja to tak tipujem, že to je tak za jedno. To zvyšovanie zranení, to je asi dôležitejšie. Dobre, to vyzerá fajn. A keď už ideme meditovať, tak môžeme namiešať niečo pekné. Podľa mňa určite mačička by sa hodila, ale nemáme suroviny. Lebo hovorili o krypte a krypta to je také, že mačička sa hodí. A bílý racek, to je výborná vec. Ja som totiž našiel určitý quest, ktorý ho potrebuje. A dajme si meditáciu do úsvitu. Tak do úsvitu. 4 hodiny. Dobre môže byť. Fajn. No. Jasná. Dobre, však. U nás sú tí naši dobití, tuším. Ktorí ma podľa mňa pošlú do šláka. Rozdáme si to? Máš ne... Rozdáme. Každá sranda něco stojí, jak se říká. Uvidíme. No. Jen bol mě točinko. Čau. Ono je toto dobrý spôsob, ako si celkom rýchlo zarobiť. Zase sem prohrál. To sem si mohl myslet. Tady máš prachy. Žádná výzva? Ničo, nič. To už. Ty? Chceš nakládačku, cizinče? Zápasíme tady o peníze. Jasne. Na kopu ti prne, dá sa ísť s tými peniazmi zhruba na dvojnásobok. Keď vsadíte priveľa, tak zistia, že ste vlastne asi silní a... A nepôjdu do toho.
fajn. Vyhrál jsi, přivandrovalče. Seber prachy a nech mě být. Jasne, v pohode, Tlustý Fred asi nepôjde. Ja, Tlustý Fred by vlastne išiel, ale najprv si treba dať týchto našich papenheimských. Chceš nakládačku, cizinče? Zápasíme tady o peníze. Jasne. Na kopu ti prdel a ešte na tom vydelám. Uvidíme. Uvidíme. Komu bych tady tak mohl dát potlap? No, to by sme mali. Přivandrovalče, seber prachy a nech mě být. Dobre, potešilo. Huslista. Prostě poslouchej. Dobre. Abigail prodává mast na břeh. Ta kurevská čarodějnice po mně kouká. Ta kurevská čarodějnice po mně kouká. A to je ten. Ten už nemá nič asi. Prokletí elfové, veverky zase útočí na karavany jako za války. Abigail prodává mastery. Ta kurevská čarodějnice po mně kouká. Ztrácí čas. Abigail prodává mast na břeh. Takže v podstatě nič také zaujímavé. Dvojitou daň z hlavy už mají platit si lidé, nejen nelidé. Skandál. A za unci košenili chtěl 3 koruny. Po přepočtu na orény to je nějakých... Ne, nemám pro tebe práci. Aha, antikvarista. Zatraceně. Budu muset prodat zboží tady, i když to bude pod cenou. Taky se nemůžu dostat do města. Chceš si něco koupit? Okrást mě za denního světla? No jen do toho. Pohodě. S čím obchoduješ? Se svým životem. No ukáž. Takže samozřejmě všetky prečítané knihy. Možno taká rada, ktorú som si tak všimol, že snažiť sa kúpiť všetky knihy, čo sa dajú. A hlavne tie, čo sa týkajú nejakých potvoriek. Napríklad taký bargesti, s tými sa práve stretávame. No toto sme čítali. Uha, to už začína byť celkom mastné, tak zatiaľ možno ani nie. Ale základy alchymie možno, hej. Tak zatiaľ takto, hej. Ja to čítať nebudem, keď budem najbližšie meditovať. A... Ne, kostky hrát nebudem. A môžeme vyraziť do sveta. Yes. Už by malo byť ráno. A je. Tak si to zatiaľ stopneme. Uložiť sa to tuším uložilo. Áno. A na chvíľku sa budeme venovať niečomu inému. Ešte stále teda prší.
Poutník. Kde se třesou při pomyšlení na bestii. Další poutník. Známe se? Možná. Ztratil jsem paměť. O tom jsem nikdy neslyšel, ačkoliv je to možné. Zejdi za tou malou medičkou, třeba ti pomůže. Šaní mi pomoci nedokáže. Škoda. Jasně, už si vzpomínám. Geralt z Rivie. Najal jsem tě v Novigradu, abys zbavil mé skladiště Garkainu. Wow. Když to říkáš. Neměl jsem dost peněz, ale stejně si mi pomohl. Tohoto chlapa som měl dobročinnou náladu. Som stretol pri potulkách po tejto mape kedysi. Peníze by se hodili. Tady máš 100 orénů. Tak to bolo pekné. Hej, ty tam. To je ten notohík, no s tým už piť nebudem. Taková strašná doba. Ten bylinkách s vizimi by sa mohol hodiť. Půjdu se modlit do chrámu věčného ohně. Vítej. Buď zdrav. Nemohu se dostat se Božím do města a přitom tam mám ženu a děti. Nemůžeš jít za nimi? Vizimské brány jsou kvůli moru zavřené. Pro obchod není nic horšího než epidemie. Holt, musíme čekat. Většina nemocných již zemřela. Pořád ale ještě řádí bestie a bandité. Můžu se tě na něco zeptat? Co je? Tak banditi, to by mohli byť naši kamaráti. Jsou v pohradí nějací bandité. To si piš, říkají si domobrana a vybírají úplat. A možná se tu objevila i nějaká sekta s vizimi. Nosí ti lidé znak salamandra? Nevím, nepotkal jsem je, ale vlebný pán to bude vědět. Zeptám se ho. Co je? Pověz mi něco o tom moru. Je to nějaký druh černého moru. Raději se vyhýbám všem, kteří jen trochu vypadají nemocně. Ty se nebojíš? Jsem vůči infekci imunní. Děda tvrdil to samé. A ty vředy, že prý byly jen obyčejné nežity. Budíš mu země lehká. Co je? No a ta naj... A možno nie najdôležitejšia otázka, ale predsa. Slyšel jsem, že oni mluvili jako o přízraku. Vždycky se z ničeho nic objeví a vraždí ty, co mají špatné svědomí. Zajímavé. U královských úředníků by ta potvora měla hody. Slouží jí ještě další duchové v podobě ohařů. Zeptám se místních. Co je? No, ukáž se. Knižky? Ouč. Ouč. Oni by sa tie knihy asi hodili. No nič, to teraz riešiť nebudeme. V armáde je ťažká služba. Aha, tak mož. Možno by som to mal savenúť. I když kam bych spěchal. Mám žízeně. Vítej. Buď zdrav. Ano, jsem trpaslík. Ne, nepodporuju, skojatel. Ano, zaplatil jsem daně i úplatky. Mnohokrát, dokonce i dneska. Uklidni se. Chci si jen promluvit. Uklidním se až v hrobě. Doufejme, že to nebude trvat dlouho. Tvůj pohřeb si nenechám ujít. Zajdi i na popravu. Jednou mě přinutili koukat, jak věší nějakého nečlověka. Bylo to fakt vtipné. Ne, lidi tady moc rádi nemají, že? A nikde v severních královstvích. Jeden vizimský úředník nedávno dostal pochvalu. Vynalezl zvláštní šibenici pro trpaslíky. Co na ní bylo tak zvláštního? Nic. Ale z ušetřeného dřeva se dá vyrobit spousta jiných věcí. Můžu se tě na něco zeptat? Poslouchám. Proč místní lidé pronásledují nelidi? To je stejné, jako by se ptal, proč chodí liška do kurníku. Prostě to tak je. Lidi trpaslíky a elfy vždycky nenáviděli. Nerozumím. Tak zajdi za tím Parchantem Brogem. Já se o tom s cizinci bavit nebudu.
To chápu. Poslouchám. Pojďme si promluvit o zbraních. Dones mi 3 různé rudy a já ti vykovám skvělý ocelový meč. Podívám se po těch rudách. Ještě jedna věc. Za 35 orenů ti prodám tenhle skvělý tuk na meče. Není to úplně legální, ale já ty peníze fakt potřebuju. V pohodě. Tímhle tukem můžeš opravit zrezivělé zbraně. Je v tom sádlo a pár dalších věcí. Armádě je těžká služba. Mám práci. Mm-hmm. Tak zatiaľ nekomunikuje. On bude komunikovať samozrejme o chvíľu. No a teraz nám nezostáva nič iné, len ísť pekne skúmať. Toto je drsné kostej na zemi. To by tam asi tak reálne nenechali. Iteo. Čo nájdeme? Chodiť si po krajine je možno lepšie v tomto pohľade. Ovládate to klasickým PASD-čkom. Aj tu, že kostra, ako to je úplne že drsné. Patka. Jaj, to je darček pre ženské. Aj v dvojka pohľad mi vyhovuje tak nejak najlepšie. V noci mne naháňali jakési potrebu. Žiadnu práci pro tebe nemám. Detičky. Tak zaujímavé je ďalšia vec v tejto hre, že to, akú farbu majú nápisy nad človečikmi, nemá nič spoločné s tým, či sa s vami budú užitočne baviť alebo nie. Tak si pozrime aj tieto. Okso, akože... Aha, nezmestí sa už. Zamknuté. Bielovlasý, kde mám kočičku? Jedna, dvě, bestie jde. Tři, čtyři, klikivý. Šestka, zaujímavé hlášky a zaujímavé kultúrne odkazy v podstate. Cesta do jaskyne. Do akej jaskyne? Jaskyňu si asi pôjdeme pozrieť. Tulipány, chlast. Dobre. Jaskyňa, na jaskyňu sa asi vykašleme.
zatiaľ, lebo nevieme, čo nás tam čaká. Ale môžeme si dotankovať art znamenie. Tak, máme ho posilnené na nejakú hodinu a volačo. Aha, toto je miesto sily takzvané, to je tiež posilenie znamení. Čiže to je tiež posilnenie znamení. No poďme do tej dediny, nech nepremárnime celé vidno. Žobráčka. Môj vnuk umírá na mor. Buď k nemu milosrdný. Co tím myslíš? Slyšela jsem, že lektvar bílý racek uleví trpícím. Můj vnuk by tak mohl v klidu umřít. No dobré. Kde ho mám? To je on. Díky. Snad ten elixír pomůže mému vnukovi klidně umřít. Zbohem. Počkej. Velebný pán mi odmítl pomoci a tak se mu ukradla prsten. Třeba se ti bude... Čiže on je pěkná svíňa. Aha, to je zaujímavé. To znamená, že můžem... Aha. Nikoky, začína to byť zaujímavé. No dobre. Tak sa ešte pobavíme. Myslela som, že si lupič. No trošku, deti moje, trošku. Sem tam aj som. Keďže vám idem poprehľadávať chatrče trošku. Abigail prodáva mast na vřet. No, to ma naozaj nezaujíma. Ó, kež bychom se ještě někdy potkali. A kresadla nie sú nejaké zaujímavé. Zaujímavé je, že zvonku taký malý dom a znútra taký priestor, že vysoký strop a podobne. Mne je jasné, že vývojári ten priestor musia trošku komprimovať, keď sa s ním zaoberajú, ale ono to je často dosť... nezmyselné. Tá kurevská čarodejnice po mne kúka. Čo sa mi nepáči, že za toto má... neprizabijú. V každej normálnej hre ako tvrdom RPGčku by som musel sa aspoň zakrádať. O, to čo je? Bahení stvúry. Tak to som ušetril podľa mňa. V každej normálnej hre by som musel proste nejaké tie zlodejské schopnosti mať. A tu zjavne nie. Ta kurevská čarodejnice po mne kouká.
By si si dal, čo? Možná se přidám ke švagrovi. Vyrábí v bažinách cihly. Abigail prodává mast na vředy. Zdálo se mi, že jsem uhořela. Zaujímavé zdania. Z opuštěných jsem domů se prý stala doupata nestůr. Zaklínač? Myslela jsem, že vás už vyhubili. No, to s tými doupatami nemala až takú nepravdu. Podľa toho, čo som videl v tých domoch. Ta kurevská čarodejnice po mne kouká. Neviem, prečo by pozerala po obstarožnom pípkovi. Myslela som, že si lupič. No trošku aj hej. Také drobné sa mi fakt neoplatia. Som ospalá. Chlast sa oplatí, keď potrebujem niekoho prepiť, mať trochu v zásobe. A radšej slabší. Čo zač? Drž sa dál od tej čarodejnice, Abigail. Už sa je len toľko, nebojte. Musím si. Som tak unavená. Už zase mne probudilo, jak soused mladý. Abigail služil. Prodává mast na vřed. Je mi pod psa. Čo? Jo, co to bylo? Aj, deti moje, to som bol. Abigail prodává mast na vřed. Myslela som, že si lupič. Trošku. Tinda off. Stará žena. Je tá drvná? S cizinci se nebavím. Taká drobná nevýhoda tejto hry spočíva v tom, že mnohé ksichty sa strašne opakujú. To je něco iného. Co bys chtěl vědět? Bylinky boli zaujímavé, ale na to sú snáď knihy, príbehy. Znáš nejaké príbehy? Kdysi dávno v podhradí vypukl mor. Žádná z rodin neunikla jeho řádění. Ti, kdo přežili, hladověli. Mnozí se navzájem zabili kvůli pouhým pár soustům. Nejdřív zmizely kočky a psy, pak přišly na řadu krysy. Nakonec začala mizet těla zemřelých. Lidé se jedli navzájem. A proměnili se v ghůly. Nestvůry bez stopy lidskosti, které navždy hladoví po lidském mase. Díky za příběh. S Bohem. Pekné. Pověš ještě nějaký? Nic dalšího už mě nenapadá. Dobře. A ty? Nech nás být. To je něco jiného. Co bys chtěl vědět? Znáš nějaké příběhy? Chceš slyšet něco o echinopsech? Povídej. Jsou to obří rostliny, které rostou všude, kde došlo ke zločinu. Mohou vyrašit na hrobech zavražděných nebo tam, kde byla tajně pohřbena nějaká oběť. Taková místa jsou prokletá a je lepší se jim vyhýbat. Nebo najmout zaklínače. To má něco do sebe.
No, to zjavne má. Musím podojiť krávu. Tak choď. Lepičky. Alvin je lump, ale mám ho ráda. Odkiaľ ho poznáš, ak to vyzerá, že... Kurevská čarodejnice po mne kouká. Abigail prodává mast na vředy. Budou brát, nebudou brát. Zdálo se mi, že jsem uhořela. Jaj, a ešte tu som nebol. Pardon. Abigail prodává mast na vředu. Musím podojit krávu. Zlobím se. No, vlast sa silne oplatí kvôli tým picím súťažiam, keď potrebujem niekoho zmanipulovať. Zaklínač? Myslela som, že vás už vylúbili. No, zabudli trošku. Tohle obvykle nedelám. Z deště rovnou pod oka. Přesun vojska a teď ještě zaklínač. Ale to už je asi viac menej všetko. Já jsem ji osvědila i svatce. Díky za kompliment, ale jsem vdaná. A tvůj důvtip nezná hranic. Říkám ne, zbohem. Ty máš ale nabroušený jazyček. Vypadni, burane. Hysterka jedna. Jo, jsem už odstavil. Myslela jsem, že jsi lupič. Pořahu a vrány se nažerou na našich mršinách. Modli se a nákaza se ti vyhne. Musíš zažehnout věčný oheň. Vědmák nebo ne? Ten blbec Mikul se na mě zase sápal. Blbec Mikul. Jsem už stará. No dobré, takže čas jít asi do města, tam je města. Města. Povedzme, že do nie dediny. Buď zdrav, pocestný. První lidná slova, která jsem tady slyšel. Mám ráda pocestné. Jeden mi kdysi přinesl květy. Květy? Když jsem naposledy dostala tulipány, řekl mi můj milovaný, že jsem nejkrásnější. Připadám ti přitažlivá? To tuším, kam povedie. Najdi nejaké místo, které se bude ke tvé kráse víc hodit. Nuž. Inak čo sa týka denníku, ten odporúčam pravidelne listovať. My to teraz nerobíme, aby sme sa zbytočne nezdržovali, aj keď samozrejme mohol by som to vystrihať. Aha, toto sú tí prúdiči. Stúj ty! No, co si vlastně zač? Jsem zaklínač. A my jsme domobrana. Tak já půjdu. Musíme se podívat, zda nejsi nemocný. Mám imunitu. O imunitě nic nevíme. Musíme tě zkontrolovat. Tak co? Vypadáš divně, ale zdravě. Pokračuj.
Tak s Bohem. Doufám, že se neobjeví nějaké nestvůry. Udržujeme pořádek. No dobré, tak ještě pokecáme s tými to. Našel jsem na křižovatce s netvořenou mrtvolu. A já. Jestli hledáš Harena Broga, najdeš ho v domě nad řekou. Kdysi se lidé více zajímali o květiny. Dnes šlechtím tulipány jen já. Cestou jsem viděl spoustu květin. Jestli mi přineseš kytičku polních květů, ráda ti za ně dám tulipány. Rozhlédnu se kolem. No dobré. Zajímavé. Místo držící stáhl hlídky do města a banditi si začali víc troufat. V krušných dobách, kdy bratr proti bratru stane, strašlivá temnota zahalí si. Viděl jsem, jak přízrak ukousl nějaké paní hlavu. Kde je pomoc, co nám řád sliboval? No, s tímto asi hodím až po podrobnějšom prieskume reč. Kdysi jsem žil ve Vizim. Chudoba mě někdo tě poslal na ona? Já říkala, že zlí boháči nakonec vždycky skončí. Nechoď k opuštěným domům. Ale... stále je tam mor. Mluvili o tobě lidé u chrámu. Jak se k němu mohla takhle zachovat? S tebou se bavit nebudu. Odův bratr bys ochránil před bestií. Ono, brat. Viděl jsem velmistra s družinou. Nic krásnějšího jsem v životě neviděl. Co bych jí jen koupil? Oni aj ty? Velebníček nařídil sbírku na nové kaple věčného ohu. Mikl je nechutný blázen. Dobrý nápad. Včera si utopenci odnesli další dítě. Tak utopenci. Viděl jsem, jak přízrak ukousl nějaké paní hlavu. Lidé nechtějí kupovat má vína z Beclair. A já už tak dlouho nejedla vepřové. Vepřové? Nemám hlad, jen mám chuť na vepřové. No dobré. Ale vepra asi nemám vůbec. Aha, ale vím, co by se dalo urobiť asi. Že jsem stará, ještě neznamená, že jsem dementní. Dobytek mi zabil mor a já sotva zvládám nakrmit děti. Nemám čas na kletění. Znám jen staré zkazky. No dobré. Rád si poslechnu. Má vnoučata milují příběhy o utopencích. Třeba o té záletné mlynářově dceři, která si uvázala mlýnský kámen kolem krku a skočila do vody, když si její milý vybral jinou. Když se někdo utopí z lásky, oživne jako utopenec. Ta mlynářová dcera po nocích obtěžovala živé, dokud jí rytíři řádu planoucí růže nepřinesli věčný klid. Řád planoucí růže zabíjí nestvůry. Přesně tak. Jeho rytíři nás chrání a nic za to nechtějí. V celku nepříjemná konkurence. No a jsme pri tej. Ty jsi zaklínač? Ano. Jak to víš? Nedávno jsem někoho podobného viděla a zeptala jsem se na něj velebníčka. Nevím, jak se jmenoval, ale chtěl se dostat do města. Podařilo se mu do Vizimy dostat.
Nevím, byl zavelebným pánem, možná žádal o pomoc. Víš o něm něco víc? Nic, co bych už neřekla. Tak mi pověs něco jiného. Pověs mi o tom druhém zaklínači. Moc o něm nevím. Tak si vzpomeň na to, co už si řekla. Mluvil s velebným pánem a pak odešel. Vypadalo to, jako by se bál. Díky. To maso vypadá divně. Přišel zčichat nebo nakupovat. Odkud je? Do toho ti nic není. Jestli nechceš, uhni dalším. Nezdá se, že by tady stála fronta. Takže bravčové, hej? No a môžeme ísť za tou bravčárkou túto. Čerstvé máso! Žádné další příběhy neznám. Zeptej se někoho jiného. Nechoď k opuštěným domům, stále je tam mor. Na nové kaple věčného ohně. Pro nás všechny přijde. Nesnáším vizemské bandity. Už zase mám nohy od hoven. Tvrdě pracuji, ale žena a děti mi nedají pokoj. Nedávno jsem u řeky viděl topivce. Myslíš utopence? Ne, ti jsou menší. Tohle byl topivec. A co jsou ti topivci zač? Jsou větší a silnější než utopence. Aha. Když se utopí zločinec, někdy se změní v topivce. Je zaslepený vstekem. Aha. A snaží se utopit všechny živé. Kde toho topivce najdu? Někdy chodí v noci po nábřeží. Zabij ho, zaklínači. Uvidíme. To je zaujímavé. Bestie si pro nás všechny přijde. Už zase mám nohy od hoven. Nesnáším vizemské bandity. Jsem už... Žádné další příběhy neznám. Zeptej se někoho jiného. No dobré. Takže poďme ešte prelustrovať domy. Toto je tiež taká sranda, že vnútri také namakané. Dobytek mi zabil mor a ja sotva zvládám nakrmiť deti. Nemám čas na klevetení. Znám jen staré zkazky. Rád si je poslechnu. Je to pověst o těch, kdo slouží bestii. Kdysi dávno byl zavražděn lovec, který choval krvežíznivé psy. Z toho zločinu vzešla kletba, která proměnila psy v pomstychtivé duchy. Říká se jim Bargestové. Pronásledovali vrahy, až je nakonec dopadli a roztrhali na kusy. Teprve pak Bargestové odešli. Zajímavý příběh. Zajímavé. A trošku vám to tu vybielím s dovolením. Kdysi jsem žil ve Vizimě. Chudoba mě ale vyhnala do podhradí. No na chudobu nevyzeráte podľa vybavenia domu.
sranda je, že podobne ako v Morrowinde... Mluvili o tobie lidé u chrámu. Podobne ako v Morrowinde, tu to tak trošku žije. Kvalitný alkáč na kvalitné elixíry, to je ono. Nenech se Dobytek mi zabil mor a já sotva zvládám nakrmit děti. Nemám čas na klevetění. Znám jen staré zkazky. Rád si poslechnu. Znám příběh o vlkodlakovi. Oh. Před lety navštěvoval jeden muž z Vizimy po nocích svoji milou v podhradí. Jednou za úplňku ho u kupecké brány pokousal vlk. Mužovo tělo pokryla srst a probudil se v něm divoký běs. Nakonec se změnil ve vlkodlaka a roztrhal svou milou i mnoho mužů z domobrany. Starosta najal zaklínače, který zjistil, že jde o kletbu. Zrušil ji, ale nikdy nezjistil, kdo ji seslal. A nevíš třeba, jak z takového vlkodlaka kletbu sejmout? To nevím. I tak díky. Zbohem. No, to sa trošku až oplatilo. Aha, schody. Hore, je také skôr mestské. Kdysi som žil ve Vizimne, chudoba mne ale vyhnala do podhradí. Pakla. No. Máme iné možnosti? Som už slabá. Skutečne? Kdysi jsem žil ve Vizimě. Chudoba mě ale vyhnala do podhradí. Nuž, pojďme ďalej. Aha. Zase vysokánsky strop, proste jak keby to bolo, neviem čo. Mluvili o tobie lidé u chrámu. Tak to mi nepomôže. Takýto megadom na tom zapráskanom predmestí, to je trošku design error. Ako chápem, prečo to robia, ale... Je to? Á. Viedmák, nebo ne? Třeba ještě... Dobytek mi zabil mor a já sotva zvládám nakrmit děti. Nemám čas na klevetění.
Znám jen staré zkazky. No daj. Rád si je poslechnu. Slyšel jsi o flederech? Pověz mi o nich. Když zemře nějaký zločinec nebo bezbožník, znovu ožije jako fleder, což je druh upíra. Vylézají z hrobů a vysávají krev živým. Každý, koho kousnou, se také promění v upíra. A tak se nákaza šíří. Chceš-li upíra zničit, musíš mu zarazit dřevěný kolík do srdce a useknout mu hlavu. Hezké. Ale kdyby se upíři takhle šířili, za chvíli by ovládli svět, ne? Nějakej chytrej, ne? Nuž. A ty čo? Vždy si jsem žil ve Vizimě. Chudoba mě ale vyhnala do podhradí. Ale, vínečko. Dobre. Zajímavé. No co ty? Zachraň nás před bestií. Už zkusíme. A s tým mravčovým, kde netuším. Parávali, pôjdeme na poslední. Ideš za čarodejnicí? Velebníček nařídil sbírku na nové kaple věčného ohně. Šel jsem nakřižovat se znetvořenou mrtvolu. No. Dalo by se tady trochu přivydělat? Vědmák, žádné další příběhy neznám. Zeptej se někoho jiného. Vesnina babička, to je ta výčapníčka s krčmi. A to tam má tiež aké high-end na to, že... Nezahledl si někde mou vnučku ve sne? Ale jo. Uha, babka, aký ťažký ozbrojenec. Aha. No dobré. To vy. Zaklinač v podhradí? Viděl jsem velmistra s družinou. Nic krásnějšího jsem v životě neviděl. Dobré, děti moje. Tak jdeme na tohoto. Zhyň! Zmiz! Ať tě sežehne věčný oheň, synu pekel! Nuž. Otče, chci si jen promluvit. Není o čem. Ale je, hledám salamandru. Prý se tady občas objeví. Kvůli tobě nás zabijí, odejdi! Dokážu se odvděčit. Co máš na mysli? Prý máte problémy s bestií. Potom ti nic není. Jsem zaklínač, mohl bych vám pomoct. Nedávno tu byl další zaklínač. Jmenoval se tuším Berengar. Slíbil, že bestii zabije, ale jakmile ji uslyšel, vzal nohy na ramena. Tomu se mi nechce věřit, ale já nejsem Berengar. Pokud chceš, abych uvěřil v tvé dobré úmysly, musíš zanést lidem světlo věčného ohně. V okolí vsi se nachází 5 různých kapliček. Snad si nemyslíš, že oheň bestii odstraší. Tohle není nějaký obyčejný zatoulaný pes. Věčný oheň nevěřící. Samozřejmě, že bestii odstraší, jelikož bylo řečeno. Ačkoliv jeho duši mrak temnot halí a obličej hrozivý má, nesuď ho rychle, neboť v noc nebezpečí plamen ponese. A ještě, pouze v záři věčného ohně nalezneš bezpečí. Dobrá, ale bude to stát 100 orénů. Dobrá, ale pamatuj.
V noci musí věčný oheň zářit ve všech pěti kapličkách. Dobře. Slyšel jsem, že církev věčného ohně platí za zabíjení utopenců. Ovšem, pokud to dokážeš prokázat. Vrátím se s důkazem. Pospěš si! Mluv rychle! Ty jsi kněz věčného ohně? Ano, bezbožníku. Jedině věčný oheň nás ochrání před bílou zimou. A takový jako ty během zimy pomrznou. Vážně? Tak zní věštba Itlin, elfí vědmy. Ale nás věčný oheň zachrání. Vážně? Starý svět zemře a bude znovu zrozen ze zrna, které nevyklíčí, ale vybuchne plamenem. Protiřečíš si. Řekni mi, vědmáku, kdo ti dal práva míchat se do záležitostí lidí? Tobě, mutantovi, zbavenému emocí a citu. Odpověz, kdo? Bez pochyby věčný oheň. Vrať se ke svému temnému životu, proměněnče. Ještě jednu věc. Mluv rychle. Hledám muže, kteří nosí broše ve tvaru salamandra. To není moudré. Proč? S takovými není radno se zaplétat, pokud na onen svět už nespěcháš. Vypadám na někoho, kdo se bojí. Už dřív se tady jeden zaklínač ukázal. Taky na hubu silný vypadal. A vidíš ho tady snad? Ne, protože utekl. Já nemám ve zvyku utíkat. Neposmívej se, salamandře zaklínači. Celá ves se jich bojí a má důvod. Pamatuj, musíš přesvědčit nejenom mě, ale i místní lid. Co pro tebe můžu udělat já? Já si přeji, aby se zničil besty. Pokud chceš přesvědčit ostatní, měl by ses obrátit na Oda, Mikula a Harena. Uvidíme, jak si poradíš s jejich problémy. Odo, Mikul a Haren, to jsou nějaký místní starší. Všichni je znají a uznávají. Odo je bohatý, Haren je kupec a Mikul strážný. Získej si jejich důvěru a získáš si důvěru vesnice. Uvidíme. Počkej, nebudou ti věřit, pokud nebudou mít důkaz, že tě posílám. Vezmi si tenhle prsten věčného ohně. To je ten, co jsem už dostal. A co to je? No dobré. Takže by som mohol... Nenech se zabít, bělovlasí. Iha. Žádné další příběhy neznám. Zeptej se někoho jiného. Zaklínač v podhradí? Další zlé znamení. Zjavne som zlé znamenie. A to není tá s tým bravčovým? Už zase mám nohy od hoven. Asi se pozvracím. No s Bohom. Niekde má byť ten Haren. Náš pašerák, obchodník. Ajaj. Aha. Môj kamarát, teda ešte o tom neviem. Ruce pryč od lidských žen. Až s tebou skončím, budeš vyhledat v Kentucku, či nám budu mačit s rozom. No čo je? Tak a kde sú? Tuhle hru nehrajú. Oh!
Končím, budeš mít do zadnice hen takou duru, že ti tam budu... Díky, že si to vyřídil s těma psama. Moment, Grote, to jsi ty? Fuj, do psí mateři. Stalo se něco, nevypadáš nejlíp, zranili tě. Typický zaklínač. Cípne si, oživne, že ho nikdo nevidí a pak se přijde ptát, jestli sada, co nestalo. Kdo jsi? Jsi ožralý, lebo co? Hen to jsem já, tvoj kámoš, Zoltán Čivej. Kde jsi bol celou tu dobu? To nemůžu říct. Zoltán, pekné jméno. Neboj sa, kámoško, Zoltánovi Čivejovi ničeho vysvětlovat nemusíš. Prostě tě rád vidím. Nerozumíš tomu, ztratil jsem paměť. Pamatuji si jen pár posledních týdnů. Víš co, Gralte? Napijem se jako za starých časů. Vypadáš, že tě něco žere. Moj kámoš sa tu mal so mnou potkať, ale nikdy nedorazil. Možná má problémy. Nedivil by som sa. Dal se k veverkám a dělal kšefty s havekáry. Veverky a havekáři. Veverky jsou nelidi. Co si myslejí, že šisování spoza stromů jim zaručí rovnost? Havekáry sú handlíři, co im prodávajú zbranie. No a sme umraze. Nejsom tu vítaný. Říká sa, že zamor a besty môžu nelidi. Našel by som si svého kámoša sám, keby to bolo inak. Když něco zistím, dám ti vědět. Díky, kamaráde. Řekni mi o těch veverkách něco víc. Sú to nelidskí usmrkanci, nakrmení romantickými pohádkami. Pozvedli zbraně, aby se za ty svoje ideály porvali. Za války s Nilfgaardem jich emir zneužíval, aby v týle jeho nepřátel bordel dělali. No dobré. Jak je? Znáš mě, snažím se o vizimně rozjet kšeft s věcma z Mahakamu. Nic víc. A mimo to na mě tlačí Breckenrixové, chápeš? Breckenrixové? Mám si zobrat Eudoru Breckengrixovu, ale můj budoucí tchán je až moc materiálově zaměřený. Šachta společný záměr, kde jsem po válce pracoval, se ukázala být úplně na huby. Ne, časy jsou skurvené. Jak je? Znáš mě, snažím se o vizimně rozjet kšeft s věcma z Mahakamu, nic víc. A mimo to na mě tlačí Breckengrixové, chápeš? Mahakam? A vynáší to? Snad jo. Dost som do toho po válce nainvestoval. Prachy sa musí točiť. Mám pocit, že na to si měl talent vždycky. Geralte! Čau. Musím jít. Promluvíme si později. No. Podľa mňa sa oplatí... Podľa mňa sa oplatí to tu trošku pozberať. Jeho. Aha, ale však to by nemalo byť problém. Oh, kašľať na to. Hagenbrock, za tebou ideme. Vítam ťa. Co si zač? Hagenbrock, obchodník a sprostredkovateľ. Co ťa k nám privádza? Vyzerá jak mafián. To záleží na tom, co môžeš nabídnúť. Posílá ťa velebný pán? Ehe. Samozrejme. Čím to bude, že ti nevěřím ani půl slova? Nuž,
Na toto pozri. Symbol věčného ohně. To ti musel dát velebný pán. Posílá mě velebný. Údajně potřebuješ pomoc zaklínače. To jo. V noci vylézají z vody nemrtví a od vody táhne taková zima, že jde mráz po zádech. Pomoz mi, pane. Dobře ti zaplatím. Pomůžu ti za 200 orénů, ale navíc mi povíš něco o salamandře. Slyšel jsem, že hledáš salamandru. Čili, že hledáš potíže. No co, je to tvůj problém. Domluveno. Zatracení nemrtví. Děsí mi zákazníky a ničí mi bedny. Zrovna tohle je cenná zásilka pro zvláštního zákazníka. Kdeže najdu ty utopence? Jak kde? Na břehu, ne? Posetmění vylézají z vody. Aha. Zaklínači. S čím obchoduješ? Všechno možné, ale doba je zlá. Tak nemám moc zboží. Ukaž, co máš. Náš zákazník, náš pán. No, tak poďme na to. Môže byť? A poďme ďalej. Hnie mi noha. Čo už. Mal byť ten Mikul. A Odo ten je úplne paží až pod krčmou. Hop. Asi uložím. Keby som pokašľal dialog. Za tohle bych zasloužil. Halt, co? Jak co? Chci vejít do města. Do města nende vejít, bo je ta, jak se to, karanténa. Jak dlouho bude ta karanténa? Karanténa. Velitel asi ví, já ne. A velitel sedí uvnitř, že jo? Karanténa se týká všech bez výjimky? Nevím. Už si někoho pustil dovnitř? Když má glejt a ukáže, tak pouštím. Ah, promluvíme si. Ví velebné, že jsi tady? Samozřejmě. Nevěřím. Máš od něj nějaký znak? Velebné pán říkal uctívat znak ohně, takže tě poslal. Kde můžu dostat glejt? Glejty má řád. Věčný oheň pomáhá v boji s morem. Neviděl jsem žádného rytíře řádu. Možná by o tom mohl něco vědět velebný pán. On toho ví spoustu. Za optání nic nedáš. Sbohem. Ale to najdôležitejšie... Velebné pán říkal uctívat znak ohně, takže tě poslal. Máte v okolí nějaké problémy? No, ta kartiona, mor, chorobisko ošklivé, lidi nám zabíjí, jak muchy kapají, a potvory tu taky máme. Jaké potvory? No, vlky, oj, hodně jejich, a taky mrtvoláky a též elfy a koboldy najdeš. Vlci říkáš? Pane, hromady jich jsou a normální čokly taky, jako by je chytil za ušiska běs. Dřív jsem po nich šutráky házel, abych se pobavil, ale teď bojím se. Aha. No.
Velebný pán říkal, že bych mohl s něčím pomoct. To je fajn, bo mi řekli, že se mám zbavit mrtvoláků. Mrtvoláků? Jo, pan velitel povídal, že třeba jít do krypty, kus tady po cestě. Ale já nikdy předtím nebojoval, akorát nějaká ta facka, bojím se. Mrtvoláci, říkáš? Prosím, pane. Jsem zaklínač. Zlikviduji mrtvé a ty mi pak zaplatíš 200 orénů a řekneš velebnému pánovi, že jsem ti pomohl. Dobře, pane, řeknu, co vím, ale moc toho nebude. A bohatý taky moc nejsem, ale dobře, mrtvoláky třeba pobít. S Bohem. No dobré. Čas vrátiť sa do krčmy. To je vlastne také kolečko okolo celého podhradia, čo som urobil. A v noci ho vlastne dám ešte raz. No čo ty? Kvůli té zatracené nákaze nás nechtějí pustit do Viziny. No čo už. Tých bargestov by som mal mať dosť na to, aby som už išiel za Abigail. Takže môžem. To je Alvin. Jsi vážně statečný. Zaklínač, vítám tě. Co se mu stalo? Spousta zákazníků to tu na mě zkouší. Myslí si, že jsem děvka, jenže já jsem čarodějka. Aha, to bylo o tom, co jsem ho tam ráno našel ležet. Ale neboj, nejsem úplně zlá. I hříšnice se může polepšit. Docela věrně udělaná panenka. Připomíná muže. K čemu asi je? Už vůdu obludka. Taky máme. Normálnom RPGčku by som za takéto niečo zle zaplatil. Co chceš? Našel jsem tvůj dopis. Máš ty lepky Bargestů? Jo, zaplať a jsou tvoje. Já věděla, že to zvládneš. A tady máš kořen z Mandragory. Můžu se tě na něco zeptat? Jen se ptej. Porazí tvoje magie i přízračné psy? Tvůj meč na ně nestačí? Slyšela jsem, že zaklínači nosí dva meče. Stříbrný na nestvůry a ocelový na lidi. Oba jsou na nestvůry, jenže mě bohužel ten stříbrný chybí. Můžu ti vyrobit jednu mast. Když jí potřeš meč, bude v boji mnohem účinnější. I proti přízrakům. Formule stojí 30 orénů. Možná jindy. Co chceš? Můžu se tě na něco zeptat? Jen se ptej. Vidím, že se o Alvina staráš. Myslíš, že bych opustila sirotka? A kromě toho má talent. Co tím myslíš? Má takovou moc, že ji skoro nezvládá. Dala jsem mu na noc nějaké bylinky, takže prozatím spí dobře. Máš charakter. Jen málo kdo by dobrovolně živil další hladový krk. Blíží se zima a když budu mít hlad, dám si ho k večeři. Ti zdejší vidláci si to určitě myslí, mají mě za stvůru. Asi stvůra? Každý z nás má v sobě stvůru.
No dobre, asi neskôr, keď uvoľním inventár. Ale možno ten jej olej na podlohy. Môžu sa ťa na niečo zeptat. Jen se ptej. Porazí tvoje magie i přízračné psy? Tvůj meč na ně nestačí? Slyšela jsem, že zaklínači nosí dva meče. Stříbrný na nestvůry a ocelový na lidi. Oba jsou na nestvůry, jenže mě bohužel ten stříbrný chybí. Můžu ti vyrobit jednu mast. Když jí potřeš meč, bude v boji mnohem účinnější. I proti přízrakům. Formule stojí 30 orénů. Tak áno. Prodávám různé ingredience. Najezanskou sůl, ginackou kyselinu, vinný kámen, sádlo. Díky. Místo najezanských solí můžeš použít okvětní lístky čemeřice. Zbohem. No a poď ho do krčmy. Měli bychom radši dávat pozor. No, mal by som potom prehovoriť ešte s trpajzlíkom. Kto je to? Geralte! Našel jsem tyhle divné trpasličí kostky. Však ty sú na kostkový poker. Náramná zábava. Není třeba sa na to sústrediť ako na karty, ale napínavé je to stejne. Kostky sú náš trpasličí vynález. Po válce sa hodne rozlezl, ale na tem není nic divného, bo ho každý žoldák hrál. Jak sa to hraje? Tož si to rovnú zahrajeme, ukážu ti co a jak. Aha, ešte. Geralte! A dá sa to hrať i o peníze? Divil by si sa, jak populární to je. Dá sa tím vydělat pořádná kupa peněz a hned ju zase jít ztratit. Sú i tací, co tu beru hodně vážně.
Jak můžu vstoupit do hry? Nikam nevstupuj. To není sekta. Ale pamatuj, profesionály nestrácejí s nováčkami čas. Můžeš mi pár hráčů pro začátek doporučit? Tady kolem hraje Odo. Ten na ten aj dost vydělal. A Haren a Mikul občas hrajú. No a môžeš si to rozdať i se mnou. Všichni sú lemry, až na mňa. Praví hráči sedají vo vizimne, ale neboj sa, dám ti náskok. A kdy uznáš, že už nejsem začátečník? No, když vyhraješ pár her, pak sa veci rozjedú sami. 3-4 a budeš mít jasno. Fajn. No a teraz... Náš kamarád Kalkstín. Triunce optima mater, kapka roztoku rtuti. Omlouvám se, zamyslel jsem se. Buď zdrav. Vítám tě. Já jsem Kalkstín, alchymista. Zaklínač. Geralt z Rivie. Zaklínač? Nakolik si tak ceníš možnost prozkoumání tvého organismu? Na to bys neměl. Prokázal bys vědě velkou službu. Rozumím. I když jsem si tedy myslel, že si cenných vědeckých poznatků vážíš víc. Vážím si vědy a vědců. Alchymisty nevýjímají. Totéž ale očekávám já od nich. No a co bys řekl na posmrtnou pitvu? S takovou mě ten respekt k alchymistům brzy přejde. Dobře, dobře, omlouvám se. To se vždycky vyptáváš lidí, jestli si je můžeš prohlédnout a co by řekli vlastní pitvě. Ale ne, ale ty jsi přece mutant, dílo samotné vědy, co si nepřirozeného. Tím se to v skutku vysvětluje. Neurážej se, jsem prostě hrozně zvědavý. Pomoc zaklínače bys nepotřeboval. Potřeboval, přečti si vyvězku, přitloukl jsem jí na tabuli před krčmou. K čemu potřebuješ krev ghoula? Máš jí? Jestli nějakou seženu, přinesu ti. Pospěš si, prosím. Potřeboval bych jí pro své výzkumy. Albedo? Ano, tím to bude. Ne, to je ne. Co tě sem přivádí? Nevypadáš jako místní. Bydlím ve Vizimě. Vracím se z velkého kongresu alchymistů, pyromantů a geomantů. Oxenfurt je nádherné místo, zaklínači, kolébka vědy. Nepochybně. Došel kongres k nějakému konkrétnímu závěru. Byla to úžasná zkušenost. Předložil jsem svou práci o... konkrétnímu? Kongresy se neorganizují za účelem rokování o něčem konkrétním. V tom případě nechápu, jaký to má smysl. Věda je jako velká řeka. Samý proud, vír a zrádná mělčina. Samotný lodník nemá nejmenší šanci odhalit všechna tajemství řeky od pramene až k ústí. A tak zajede do přístavu a podělí se o své znalosti s jinými lodníky. Při té příležitosti se ožere jako prase a zbytek peněz utratí v bordelu. Už je mi to jasné, jak to s tou konferencí asi bylo. Věda je jako velká řeka, nekonečná, neprozkoumaná. Promiň, zamyslel jsem se. Nic se nestalo. Mluvil jsi o svém návratu do Vizimy. Ano. Nebýt karantény, nestrácel bych čas tady v krčmě. Čeká mě nesmírně důležitý výzkum. Ve vzduchu visí převratné objevy a já tu marním čas a prolévám hrdlem alkohol. Navíc mizerně vydestilovaný alkohol. Poslal jsem zprávu příteli, kolegovi z alchymistického kruhu, aby mi vyřídil gate. Tak to ti přeju hodně štěstí. Děkuji. Musím je přece pustit dovnitř. Chtěl jsem se zeptat na něco ohledně alchymie. Konečně někdo, s kým je rozumná řeč. Už jsem si myslel, že obyvatele tohle bohem zapomenutého místa zajímají jen ty jejich přízemní záležitosti. Nejsem zdejší, to za prvé. A za druhé, kdyby si sedláci lámali hlavu s alchymií,
Nepotřebovali by alchymisty a ti by brzo pošli hladem. Ha, typický krátkozraký přístup. Alchymie je matkou všech věd, zaklínači. A víš proč? Protože nám umožňuje porozumět světu. Všechno, co nás obklopuje, tvoří alchymické prvky a sloučeniny. Předměty zájmu alchymie, které se tak zatvrzele vysmíváš. Ve tvém organismu neustále probíhají alchymické procesy. Díky těmto procesům můžeš jíst, dýchat a vylučovat. A co víc, to, že v podstatě díky nim pravda. Také myslíš a cítíš, alchymie je život. Změňme radši téma, než nás místní upálí na hranici za kacířství. Dědu, nemůžeš jen tak umlčet. No dobře, co jsi chtěl vědět? Odkud bereš suroviny na elixíry? Abys esence správně vydestiloval, potřebuješ vhodnou aparaturu. Já osobně používám etanol v kombinaci s alembikem s dostatečně namontovanou rektifikační kolonou s měděným chladičem. A když nemáš po ruce Athanor s alembikem? Práce v terénu, rozumím. Jsem si jistý, že Olaf má nějakou fajnovou vodku, nebo spíš spiritus, který by se dal použít jako alchymistická surovina. Kde najdu ingredience? Jestli si je chceš nazbírat sám, budeš potřebovat knížky s vyobrazeními a popisy přísad získávaných ze zvířat a z rostlin. Další možnost jsou kupci, ale ti by z člověka nejraději sedřeli kůži. Co se tkání a orgánů z různých nestvůr týče, většinou si na to najímám zaklínače nebo lovce. Zajímaly by mě receptury. Hotové receptury jsou vzácné a špatně se schánějí. Proč si neuděláš pár pokusů a nevylepšíš receptury, které už znáš? Většina lidí použití empirických metod ve vědě ke své škodě silně podceňuje. Obraťme list. Ale vždyť jsme teprve začali. Zbohem. Výborně. No a teraz by som ešte chcel, áno, antikvaristu. Dekon. Deklan je zaujímavý chlap. To je kúpec s vizimi. Konečne niekto rozumie. Všetci vyzerajú rovnako. Kdo si ty? Lívorgin kúpec. Mám takové tušení, že pro mňa budeš mít nejakou práci. Bohužel. V jeskyni pod Vizimskými hradbami totiž zmizel můj přítel. Myslíš, že je mrtvý? Nevím. Zaplatím ti 200 orénů, když ho zachráníš, nebo aspoň slušně pohřbíš. Souhlasíš? Platí. Můj přítel se chtěl dostat do Vizimy, přestože je vyhlášena karanténa. Proč šel zrovna do jeskyně? Slyšeli jsme, že se tudy do Vizimy pašuje zboží. Udělám, co budu moci. Můj přítel už se s obludami několikrát utkal. Pokud je mrtvý, znamená to, že nám hrozí nebezpečí. Fajn. No a teraz by som mohol prečítať tie zvyšné knižky, ktoré ešte som neprečítal. Výborně. A ještě. Výborně. Tak, myslím, že jsme dáme predať ďalšie knižky antikvaristovi, čiže ideme si urobiť miesto v inventári, inak povedané.
ktorý začína byť teraz značne preplnený. Zatraceně. Budu muset prodat zboží tady, i když to bude po cenu. Nuž. Tak sme trošku ušetrili na knihách. Čo teraz? Máme. Od tých najlacnejších by sme možno mohli. Ale počkám si, kým si viac zarobím. To je hráč, s tým by som mohol kocky zahrať, ale to nie je také zaujímavé. Nie, nemám pro tebe práci. Vsadím se, že máš veľký šťastí v kostkách. No, trochu hrát umím. Pane, já bych tě nepodved. Jde mi jen o čestnou hru. A proč zrovna se mnou? Risk je můj denní chleba. Bylo by mi ctí si s tebou zahrát. Jenže já mám kapsy prázdné, jak kovářské měchy. Hrával tu se mnou jeden lovec, ale už jsem ho chvíli neviděl. Určitě si ho obral, tak se nediv. Potrpěl si na vysoký sázky, ale kostky už ho od začátku neměly rády. Co to bylo za lovce? Nikdy jsem neviděl nikoho s takovou smůlou. Prohrál spoustu orénů. Na to pozor. Jen co skončí s milováním, vrátí se pro svý zlato. Myslím, že ne, pane. Kvůli dluhům se určitě musí držet stranou. Dá se hraním v kostky vydělat na živobytí? Přijde na to, s kým hraješ. Ve Vizimě jsou sázky určitě vyšší. Kde ve Vizimě se dá hrát? Jestli jsi dost bohatý, zkus nový na rakot. Nebo u chlupatýho medvěda, pokud na to máš nervy. A to potom. Dobré. I když kam bych spěchal. Chtěl ses mě na něco zeptat? Kde je Alvin? Vzala ho k sobě Abigail, místní vědma. Ale nevím, jestli jsem udělala dobře, když jsem jí toho hocha předala. Je nějaká divná. Podívám se na to. Díky, Geralte. Zbavím. Kvůli té zatracené nákaze nás nechtějí pustit do Viziny. No dobré, čo už. Vesna. Vítej, krasavče. Lubojevič. Vidím, že jsi unavený. Hej, nejsi ty ten, co zachránil to děcko u brány? On. Tak se to nějak přihodilo. Přihodilo? Kdyby se tak místním chlapcům občas něco takového přihodilo. Co si dáš? Teď nic, díky. Ale mohla bys mi chvíli dělat společnost. Ani náhodou. Jsem v práci a jsem slušná holka. Nuž, čo už. Nezlob se. Jenom slepý a hluchý by si tak sympatického děvčete nevšímal. Hezky umíš holkám plést hlavu, krasavče. Co si dáš? V podstate všetky tie jedlá veľmi nepotrebujem. No, niečo si aj nechám pre istotu, ale... tak všetko.
Myslím, že to je úmerné. No a... Mohol by som si pokecať tu na... s chlapcami muzikantmi. Proste poslouchej. To nič. Zdravím tě, cizinče. Někoho mi připomínáš. Koho? Slavného zaklínače Geralta, Bílého vlka. Vážně? To je zvláštní. Bílé vlasy, meče skřížené na zádech, úplně jako v baladách. No, skřížené. Ty balady jsou o mně. Hloupost. Geralt si vzal čarodějku a teď žijou někde na šťastných ostrovech. Jak to tak víš? Čarodějku. Mistr Marigold, Bard Bardu, to už celé roky takhle zpívá. A co máš v repertoáru ty? Mám ti zaspívat, pane? Proč ne? A příspěvek nebude? Z něčeho žít musím, stačí 5 orénů. Dobře. Čarodějku na mítině pokousali zmije, všichni hadi vychcípali, čarodějka žije. No, ještě dačo. Hele, jak tam v boru vlčisko tancuje, cení zuby, vrtí chvostem, bujně poskakuje. Proč pak se tak raduje ta lesní bestie? Inu, vždyť je svobodná, tož vesele vyje. No dobre, no, keď myslíš. No čo, chlapci, ideme si dať do tela? Rozdáme si to? Jasne. Každá sranda něco stojí, jak se říká. Uvidíme. Bojuješ jak ženská. Tak toto bylo až moc hladké. Zase jsem prohrál. To jsem si mohl myslet. Tady máš prachy. Chceš nakládačku, cizinče? Zápasíme tady o peníze. Jasně. Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Uvidíme. Jen do mě, začínko. Žádná výzva? Huda. Přivandrovalče, seber prachy a nech mě být. No, pojď aj ty. Kdybych tady tak mohl dát potlak. Svědí mě pěsti. Žádná výzva? Komu bych tady... Chceš nakládačku, cizinče? Zápasíme tady o peníze. No jasně. Ani omylem. Chceš nakládačku, cizinče? Zápasíme tady o peníze. Takže dá sa ísť zhruba na dvojnásobok, ako som hovoril. Na kopu ti prdel a ešte na tom vydelám.
Uvidíme. Chudák. Vyhrál jsi, přivandrovalče. Seber prachy a nech mě být. Dobré. A čo s tými ostatnými? Aha. Svědí mě pěstí, bych tady tak mohl dát. No dobré. Už im sa začína stmievať, tak by som mohol ísť vybaviť tie vonkajšie obľudy. No, tak to zatiaľ uložím. Tým sme sa zoznámili so všetkými obľudami blízkeho podhradia, no a zajtra môžeme nerušene pokračovať v zločinnosti. Týmto pádom sa s vami lúčim, no a uvidíme sa onedlho.